Jsem přesvědčená o tom, že ženy v politice chybí, protože ženy zvyšují kvalitu řízení věcí veřejných. Pan Milfaj to dokazoval empiricky na číslech, já to cítím emocionálně, protože i v té politice, když něco vezme do ruky žena, já říkám, že je to automatický předpoklad úspěchu, ale ty věci se většinou hýbou, řekněme, takovým rychlejším tempem. Na druhou stranu si nemyslím, že ženy nejsou v politice, protože by je tam někdo nechtěl pustit. Já jsem se zamýšlela nad tím, proč to ženu neláká. Tak za prvé, je to oblast velmi nejistá. Druhá věc, podnikání, management, ale i výchova dětí. A nebo třeba žehlejí práva, vás ve svém výsledku odmění mnohem rychleji než politické snažení. Třetí věc, o které jsem se přesvědčila mnohokrát ve své kariéře novinářské i politické, je ta, že na čele pelotonu, a to je dobře, prostě fouká. A řada žen nechce vystavit svou minulost, svou práci, svou osobnost, svou rodinu, svého partnera, tomu veřejnému propírání. A čtvrtá oblast, a tady si myslím, že to je u nás velmi pokrytecké, to je volební systém. Na závěr, když dovolíte, ráda bych vám řekla jednu věc. Jsem přesvědčena, že součástí lidské, podnikatelské, ale i manažerské zodpovědnosti je podílet se na správě věcí veřejných. Myslím si, že tím, že donekonečna se budeme té politice vyhýbat jenom proto, že má ta úskalí, o kterých jsem hovořila, tak tím nepřipravíme ani nám, ani našim dětem, ale ani našim rodičům vůbec nic pěkného.